V manželství by se lidé neměli vzdát všech koníčků a zapomenout na svoje sny. Dobrý manžel nebo manželka toleruje své polovičce její záliby. Co však v případě, že to jeden z manželů začne se svým hobby přehánět? Honza se po 30 rozhodl, že se stane profesionálním hokejistou a pro tento svůj sen je schopen udělat cokoliv. Jeho zoufalá manželka tvrdí, že to je na úkor rodiny a že tím trpí hlavně děti. Je tomu však skutečně tak? A nebo je navrhovatelka vůči svému muži příliš náročná a sobecky mu nedopřeje, aby se věnoval tomu, co ho naplňuje? Dobrý den. Prosím, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Lídie Kozové proti odpůrci Janu Kozovi o návrhu na rozvod manželství a úpravě právních poměrů nezletilých dětí. Paní navrhovatelko, trváte na návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či upravit? Prosím, postavte se. Trvám na tom, protože už takhle dál nemůžu. Nemůžu prostě dál takhle s manželem žít. Děkuji. Lídie pochází z vesnice, kde pracuje jako prodavačka. Svého manžela zná od dětství, ale nyní tvrdí, že ho nepoznává. Tak já jsem byl do ní blázen už na základce. A fakt jsem se musel snažit, abych ji jako dostal. No. A teďka, když máme děti, rodinu, tak se chová, jako by vlastně litovala, že jsme se vůbec poznali. Pane odpůrce, souhlasíte s návrhem? Nesouhlasím, protože mi to připadá úplně směšný. Tady tenhle důvod mé ženy by se měl zapsat do nějaké kroniky rozvodů, protože to je úplně směšný, jaký máš důvod, abychom se rozvedli. Děkuji, posaďte se. Jan pracuje jako úředník. Nikdy neměl příliš velké sebevědomí. To získal, až když vzal poprvé do ruky hokejku. Nedokáže pochopit, proč to jeho ženě tak vadí. Do Honzy jsem se zamilovala hnedka na první pohled. Byl to úžasný člověk, úžasný chlap, pozorný, milej, přátelský. Věděla jsem hned, že bude jednou otec mých dětí a můj manžel zároveň. Jenže bohužel teď se chová jako úplnej sobec a já jsem z něho nešťastná. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, prosím, předneste váš návrh. Vážený soude, navrhovatelka je manželkou odpůrce 9 let. Mají společné nezletilé děti, 6letou Julii a 8letého Davida. Před 2 lety odpůrce propadl hokej a kvůli svému koníčku začal zanedbávat navrhovatelku i nezletilé děti. Většinu finančních prostředků dává na hokej a tudíž bere na hůl rodinu. Vzhledem k výše uvedeným skutečnostem způsobujícím, že trvalé soužití manželů není dále možné, navrhovatelka navrhuje, aby jednací soud manželství účastníků řízení rozhodl o svěření nezletilých dětí do osobní péče navrhovatelky a rozhodl o vyživovací povinnosti odpůrce. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Popište věcné důvody podání vašeho návrhu na rozvod. Podívejte se, důvody jsou takové, že se můj manžel prostě zbláznil. Ale Místo hlavy neříkej. má puk, spí s hokejkou, nestará se o děti, mě zanedbává. Prostě mě to takhle nestačí, já takhle žít nechci. To vůbec není pravda, o děti se starám. Nestaráš. Samozřejmě se starám o děti. Jste manželé 9 let. Kdy začaly problémy ve vašem manželství? Tak je to tak 2 roky zpátky asi, kdy se manžel teda úplně zbláznil. Ale neříkej, proč pořád zhazuješ? Já tě nezhazuju, ale já já říkám tě taky pravdu. nezhazuju a neříkej, že jsem se zbláznil, protože to ale potom tak vypadá. Ale já říkám pravdu, Honzo. Prostě se zbláznil, jo. Takže lítá po hřišti s hokejkou, po ledě, jo. S jakousi amatérskou skupinkou borců, jo, kteří si říkají hokejisti. Prej Jágr, jo. Každý druhý je tam Jágr. Předtím odpůrce nejevil zájem o hokej? Vůbec, teď on seděl doma u televize. Jenom pil pivo
Luštil křižovky a nic jiného nezajímá, prostě vůbec. No tak proto bys měla být ráda, že něco dělám, ne? Že mám nějakou kondičku. Myslím tě, jediný, co děláš, jdeš do obchodu pro rohlík a tam si stejně zajedeš autem, protože seš línej. No to není pravda. Ale je. Ale není, teď na sobě makám, teď už mám daleko lepší kondici, jsem v lepší formě, shodil jsem kvůli tobě. Pane odpůrce, nebyl jste vyzván k tomu, abyste vypovídal. Promiňte. Paní navrhovatelko, komunikujte prosím jen se soudem. Můžete upřesnit, co zapříčinilo změnu v chování odpůrce? Proč tak náhle propadl hokej? Víte, já si myslím, že to bylo minule, když na tréninku dostal pukem do hlavy. Paní navrhovatelko, jak konkrétně tato hokejová záliba zasahuje do vašeho manželství, do chodu domácnosti, do péče o celou rodinu, o děti? No tak zasahuje docela zásadně, protože manžel prostě nemá čas na nic, tím pádem já musím dělat všechno. To se taky není pravda. Přijde z práce domů, jediný, co jeho zajímá, tak je televize. Prosím a nebo vás, rovnou jede na trénink do Hradce za svýma kumpánkama. nejdůležitější v mém životě jsou děti. Můžeš mě nechat domluvit. Takže jede na ten hokej do Hradce, potom přijde celý umaštěnej, smradlavej, ani se neosprchuje, lehne si do postele, to už samozřejmě děti dávno spí, o které jsem se já teda postarala, že? Jak často chodí odpůrce trénovat? No, tak chodí 4krát týdně a v sobotu mají ty jakože zápasy. A jak vypadá péče o děti? Jak to máte rozděleno? No tak už 2 roky to asi vypadá tak, že milej Honzíček se nestará vůbec. A to ne... No a já mám na starosti všechno. To se mi snad zdá, to vůbec není pravda. Já samozřejmě mám No, je to zálibu pravda, hokej. bohužel Ano, je to pravda. já mám zálibu hokej, ano, trénuju, ale když třeba trénuju, tak ráno vstávám o to dřív a Honzo, abych prosím vzal tě, ty děcka vůbec aspoň do školky. nevstáváš. A teď je vodím do školy každý den. Prosím když tě, mám já kdybych tě trénink. nezbudila, tak ani nevstaneš. Já vás vyzývám, abyste se uklidnili. Tady nejste doma a neměla by tady probíhat manželská hádka. Takže hlavním problémem ve vašem manželství je to, že odpůrce nemá kvůli hokeji čas na vás a na děti. Ale Přesně mám čas na... Dělám si čas vždycky, když můžu, když mám volno, tak si prostě udělám čas na děti. Věnuj se jenom hokeji a hlavně rodině. Jaký Nic čas jiné. myslíš těch 4 hodiny týdně, co na nás máš? Ale Že víc. přijdeš za dětma s jakýma si fotkama neznámých hokejistů a s podpisama. Myslíš, že tohle je zajímá, že to baví? Davidovi se to líbí. Davidovi, jo. No Julinka je taky moc nadšená. Já se vrátím k tomu, co jste říkala před chvilkou. Řekla jste, že dostal pukem do hlavy, cituji. Projevuje se to nějak konkrétně? On teda dostal Byl u víckrát. lékaře? No, Máte právě, nějaké následky? Pardon. Právě, že nebyl u lékaře, mám o něho docela strach, protože prostě se to projevuje už teď velmi zásadně. Jak? A to tak, že prostě zapomíná, jo. Já mu řeknu, ať jde do obchodu. Konkrétně? Ať jde do obchodu pro ponožky dětem, no a on přinese rohožky místo ponožek. To není... Jo, takže to mně opravdu nepřijde normální, jo. Ne, Opravdu ne. to není pravda. Dobře, jednou jsem blbě slyšel. Jednou v životě jsem blbě slyšel. Já se ho prostě vůbec bojím už pustit ven, protože já prostě nevím, jestli dojde domů. Co se mě děláš Nevím, blázna, nevím, Liduš, fakt nevím. neblázni, to... Ne. Pane Nevím. odpůrce, ještě dostanete slovo. Co vaše intimní oblast, rozumíte si aspoň v tomto? No, o tom bych se radši nezmiňovala ani, ale když se mě na to ptáte, tak musím odpovědět. Vám by se, paní soudkyně, líbilo, kdyby váš muž při sexu komentoval... Paní navrhovatelko, není předmětem líčení můj život, ale váš. Prosím, odpovězte na otázku. Prostě neustále v posteli komentuje A tak já se snažím- naše polohy. Já se snažím vymyslet Jako něco nového, hokejové polohy. upgradeovat to, aby to bylo zajímavý. Chce, abych- Tak ty mi pořád říkáš celý život, že jsem nudnej, tak, Chodila tak spát chci v být dresu, zábavnej. malovala si obličej. Ale to nechci, to Ano, jsem chtěl jednou, chceš. to byla sranda. Nestačí ti vlajka na autě, ne? Ještě musí mít pomalovaný obličej. Říkala jste, že komentuje. Jak komentuje? No, takže když jdeme na to, tak je to trapný to tady říkat teda, jo, ale no, takže koza jde na branku, jo, koza jde na branku, no a potom, když už se jako blížíme, nebo spíš von, že, protože já nic,
orgasmus. Nemusíte Jo, tak- zacházet tak do takových on prostě- podrobností. Koza skóruje a gól! Jako nejdřív mě to fakt bavilo, jo. Fakt mě to bavilo a říkala jsem si, já mám tak vtipnýho chlapa, to snad není ani možný, jo. Pozornýho, vtipnýho. Ale teď prostě už s tím nemůžu spát, že on to dělá pořád. Ale je to trapný. Prostě jsi trapnej, promiň. Děkuji, můžete se posadit. Já se jen snažím přicházet s novýma věcma, oživovat to, aby to bylo zajímavý. No, jenže pro ní jsem byl vždycky nudnej a já nechci být nudnej. Já vůbec nevím, proč si mě brala. Nehovorím, počas výpovede navrhovateľky som sa aj trošku pobavila, lenže tu nejde iba o rozvod, tu ide aj o 2 malé deti a v takom prípade by sa rodičia rozhodne nemali rozvádzať z tak malicherného dôvodu. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený súd, vzhľadom na to, že neexistuje stav, ktorý by znemožňoval ďalšie súžitie manželov a ktorý by znemožňoval manželom plniť spoločenskú funkciu manželstva, navrhujeme, aby súd tento návrh navrhovateľky zamietol ako nedôvodný. Ďakujem. Pane odpůrce, postavte se. Teď se můžete k přednesenému návrhu vyjádřit. Prosím. Jak jsem řekl, tak si myslím, že nesouhlasím s návrhem mé ženy, protože si myslím, že se o děti starám dobře, že se věnuji rodině, svoji ženu naprosto miluji. Kdybyste věděli, jak jsem ji poznal, já jsem do ní byl bouchlej už na základce a trvalo asi 5 let, než jsem ji dostal. Prostě a teďka, když máme spolu rodinu, máme spolu děti, tak všechno vzdáš a mně to připadá, že... Navrhovatelka tvrdí, že kvůli hokeji zanedbáváte rodinu. Jak to je? To není pravda. Já jsem si našel zálibu v hokeji, protože mě kdyby něco chybělo. Znáte ten pocit, jak když... Prosím tě, co ti u mě doma může chybět? Ale ne, řekni mě to. Liduš, ale to, když třeba jako víte, že vám něco chybí, jo, jasný, mám krásnou ženu, zdraví děti, všechno v pořádku, ale něco vám prostě chybí a teď přišel hokej a teď bylo mistrovství světa před 2 rokama a viděli jste do semifinále, to bylo něco neuvěřitelného a teď já mám úplně husí kůži. Já se znovu vrátím k vaší rodině. Máte pocit, že s nimi trávíte dost času? Ano, mám pocit, že s nimi trávím dost času. Trávím s nimi veškeré volné chvíle, s dětmi trávím veškeré volné chvíle, které mám. Já myslíš ty 4 hodiny týdně, jo? Ne, já nemám žádné jiné záliby, já mám jenom vlastně rodinu týdně. A hokej. A mým snem je, abych... Kdy jim ukazuješ ty fotky zbytečných hokejistů v dresech, který vůbec neznají. Ale to není pravda, chodím s nima na výlety. Ty koho to zajímá, malý děcka? Víme, že jste začal k hokeji inklinovat po mistrovství světa. Ano. Jak se to stalo? Co to konkrétně způsobilo, ten váš zájem, tak enormní zájem o hokej? Já si myslím, že to byl Jarda. Jágr. Ne, prostě kdybyste viděli, já jsem najednou byl úplně plnej. Kdybyste viděla, jak mě něco chybělo, najednou jsem viděl na tom ledě, jak ta energie, tak to si nedovedete představit. Já od té doby jsem začal bruslit, začal jsem jezdit, začal jsem trénovat. Od té doby nemáme peníze. Od té doby nemáme peníze. Ale máme peníze, děti chodí do školy, chodí do kroužků, prostě... Prosím tě, teď nemáme z čeho žít pomalu. Ale 90% úspor dáváš za ten svůj hokej. Ale na ty tvoje tréninky, zápasy. Ale na ty tvoje hadříky, šminky, kabelky taky jako vyjde, že jo? Já jsem si nic nekoupila, ani nepamatuju. Já žádám o klid. Děkuji. Mrzí mě, že jsem se hokeji nevěnoval od malička. Víte, já jsem nikdy nebyl talent na sport, jo, ale hokej, to mi sedlo, to jo. No já jsem myslel, že se jí to bude líbit, že na mě třeba bude hrdá. Vy jste si tedy našel koníček. Ano. Hokej. Nezdá se vám, že se mu věnujete příliš intenzivně? Tréninky 4krát do týdne, zápasy 2krát do týdne. Co si budem povídat, já už nejsem žádný mladěch, že jo? Mě zajímá, kdy se věnujete rodině. No právě, a s hokejem jsem začal pozdě, tak člověk prostě musí makat, aby něco dokázal. Řekněte mi, jak konkrétně se věnujete manželce a dětem.
Manželce se věnuju a dětem vždycky, každý ráno se věnuju, protože vstávám dřív, když mám trénink a když je zavedu do školy. Proč lžeš? Ráno tě musím budit já, abys vůbec vstál. Ale to není a stejně pravda. Mě řekneš, že chceš jít do posilovny. A tak s dětma do školy. A kvůli komu chodím do té posilovny? Kvůli tobě? Prosím tě, já jsem ti říkala 100krát, ať to neděláš. Já Ne, jsem tě o to ty prosila. jsi říkala 100krát, akorát, že vypadám jak Co jste tím myslel, když jste řekl, že jste se dal na hokej kvůli manželce? No právě. To mě Za taky prvé bych zajímalo. chtěl vydělávat dost peněz, až se dostanu do ligy, tak... Prosím tě, do Jsem jaké běžný- ligy? Proč se tak strapňuješ tady? A ty Ty mě jsi strapňuješ. trapnej. Já jsem to dělal kvůli ní, protože mi pořád Všichni říkala, se ti že smějou. nejsem dost mužnej, že nejsem dost chlap, tak se Tedy snažím... důvodem toho, že jste se začal zajímat tak enormně o hokej, bylo to, abyste imponoval vaší manželce. Tak určitě. Jasně, protože do posilovny chodím, kdybys viděla, co teďka zvednu. To jsem třeba před 2 rokama, to mě zlomilo. Bych tě chtěla spíš vidět doma, víš? A já jsem myslel, že na mě budeš hrdá, že se ti to bude líbit. Zatím to soudu stačí, děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte doplňující otázky Děkuji na vám za odpůrce? slovo. Postavte se. Pane odpůrce, takový hokej, to je, myslím, že hodně finančně náročný koníček, výstroj, tréninky. Pojďme si tedy spočítat, kolik vás hokej stojí měsíčně. Spočítat já nevím kolik, já to nepočítám. Ale jak jsem řekl, já mám jenom rodinu a hokej a nic jiného jinde neutrácím. Honzo, já Hokej to tolik mám moc nestojí. dobře spočítaný. A ty máš spočítaný akorát svoje věci, se podívej, máš novou halenku, tento týden už druhá, nebo já nevím. To nepočítáte, ale váš výpis z účtu říká, že utrácíte na hokej zhruba 10 000 korun měsíčně. Reportáž. Musíte platit každý měsíc hypotéku, do toho máte 2 malé děti a do toho se musíte starat o domácnost. Přijde vám to zodpovědné? Ale o děti se starám dobře, na hypotéku taky platíme. Liduš má pořád něco novýho a myslím, ten život taky není, že jo? A kdyby si našla nějaký hobby, abych ji taky podporoval. No, ono to nějak není o tom, že vaše manželka má pořád něco novýho. Já myslím, že za to utratí minimálně peněz. Je to o tom... Já se o děti opravdu starám, já opravdu jo. Dobře, tak jak mi vysvětlíte to, že jste s dětma každý rok jezdili na dovolenou, ale od té doby, co hrajete hokej, jste už 2 roky nikde nebyli? A tak byli na táboře, u babičky byli letos 2krát. No, u babičky to asi snad není dovolená, ne? No tak snad to není jenom o moři. Já si myslím, že naše děti mají každý rok o prázdninách hezký program. No, o moři to v tomto případě opravdu je, protože vaše dcera trpí alergií a ta alergie se jí zlepšuje pouze, když je u moře. Tak jak nám tedy vysvětlíte, že jste u toho moře nebyli? Ale nemůžeme každý rok jezdit k moři přece. Já s něma trávím čas, já jim dělám úkoly, chodím s nimi na procházky, kupuju Honzo, jim proč tak výstroj, zase lžeš, teda věci jim Ježíši kupuju. Maria? Takže vy mi neodpovíte na otázku, proč jste nejeli 2 roky k moři? Neodpovíte. Dobře, já si dovolím odpovědět za vás, protože jste jel na výlet do Chicaga. Je to tak? Přijde vám to zodpovědné? Jedinkrát poprvé za naše manželství a asi naposled jsem udělal něco pro sebe. Já jsem nejel za žádnýma šlapkama, nebo tak, to byl Stanley Cup. Tenhle váš výlet vás stál 40 000 korun a vaše manželka a vaše děti se museli uskromnit. Ale nemuseli se uskromnit. Já jsem si otrhával, já jsem jedl vodu, 2 roky jsem jedl vodu, pil jsem, promiňte, já už jsem domotanej, pil vodu, jedl jsem chleba, opravdu jsem si utrhával od úst, šetřil jsem. Rodina to vůbec nepoznala. Vůbec to nepoznala. No, já si myslím, že se musela uskromnit spíš vaše rodina. Vy jste si splnil sen, ale sny vaší manželky, vašich dětí, to vás nezajímá. Zajímá. Rodina mě zajímá úplně nejvíc. Pane odpůrce, já mám takový pocit, že je pro vás hokej důležitější než vaše manželka, To v žádném než případě. vaše děti. Promiňte. Ne, vy tady pořád obhajujete hokej. Vy ani jednou jste neřekl něco o manželce. Vy pořád obhajujete Ale to jenom není hokej. pravda, teď já to všechno dělám jenom kvůli ní. Proč si myslíte, že chodím do posilovny? Proč si myslíte, že dřu na tréninkách 4krát týdně? Ale kdyby tam někdy přijela, tak by to viděla. Honzo, teď jsem tě jednou Ale viděla, Liduš, pane bože, jak to dopadlo. Liduš, jednou Zase byla- ležel na zemi. Jednou s si byla na pukem tréninku, hlavě. pak na zápase, tam si Kdo se byla... má na to dívat? Byla si tam akorát prostě někde vzadu. Vás opět žádám, abyste se uklidnili. Paní navrhovatelko, prosím, nevstupujte do výslechu, pokud nejste vyzvána. Vy, pane odpůrce, reagujte pouze na právního zástupce. Jo, abych to, promiňte, doplnil, tak myslím si, že kdyby třeba moje žena
se aspoň jednou přijela podívat na trénink nebo na zápas, tak by viděla, že jsem dobrý. Pane odpůrce, opravte mě, jestli se mýlím, ale vy hrajete amatérský hokej s partou amatérských nadšenců, se kterými si pronajímáte v Hradci Led a hrajete amatérskou ligu, je to Ale tak? jasný, ale nikdy nic nejde hned, nikdo se nestal profíkem okamžitě, no, tak člověk musí makat a já makám dost. A viděla bys to. probuď se, kolik Všechny ostatní ženský jezdí za... Já teda nevím, jestli vy jste se někde zapomněl, ale vy už se profesionálním hokejistou opravdu nikdy nestanete. Vy jste zapomněl, kolik vám je let? Jak to můžete vědět? No, já myslím, že hokejová kariéra se začíná v trošičku mladším věku. No tak začal jsem pozdě, ale o to víc makám, o to víc dřu, jsem pořád v posilovně, pořád jsem prostě na trénincích a samozřejmě komu se věnuju rodině, jak jsem říkal. Není mi úplně jasné, jestli to odpůrce s tím hokejem myslí vážně, nebo si jenom dělá srandu, ale pokud to teda opravdu myslí vážně, tak by to spíš naznačovalo, že má nějaký psychický problém. No a navíc se tady mluvilo o zranění, že jste dostal pukem do hlavy a kvůli tomu zapomínáte. Jak je to Ale teda s tím vaším nezapomínám. zapomínáním? To si vymyslela. No, úplně si to nevymyslela, protože vy jste zapomněl na vaše výročí svatby, zapomněl jste na její narozeniny, taky jste zapomněl dokonce na narozeniny vlastní dcery. Ale dobrý, tak jako měl jsem těžký rok, měl jsem toho hodně. Jaký ty ale jsi tak měl těžký rok? A kdo kdy Já nezapomněl, jsem byla tak na normálně všechno zapomněl. sama. Těžký rok, co se vám tedy stalo? No, co se ti stalo? S hlavou. Nic. Vidíte, no. Pane odpůrce, vy se stáváte agresivním. Tahle agresivita se vám promítá do vašeho manželského Já se vztahu. stávám... Promítá se vám i do vztahu s dalšíma lidma a dokonce jste srazil na zem kolegu vaší manželky. No tak pozor, jo, promiňte. Já nejsem, lidu, že já jsem agresivní. To nemyslíš vážně. Za prvé nejsem agresivní, za druhé, co byste Hokej dělali... je celkem agresivní sport. Přesně. No tak to teda, to je, dobře, to je věc názoru, o tom se, ale abych teda Dobře, o tom se dá polemizovat. navázal na vás, tak co byste dělala vy? V jakém případě myslíte? No, jak myslíte, jak jsem byl agresivní? Tak... Já nevím, jaká situace to byla a na to jsem se vás ptala. Proč jste srazil na zem kolegu vaší manželky? Přesně, protože se po ní sápal. Obyčejnej prodavač. Prosím tě, Ošahávali, šuškali do ucha. Promiňte, to jsem opravdu nechtěl. Omlouvám se. Prosím tě, Honzo, teď je to můj kolega z obchodu. No. Prostě jsme si jenom vykládali. Jasný. Prostě to, že ty jsi žárlivej, za to já nemůžu, jo. Já nemůžu. Ale jak žárlivej, prosím tě, já dělám všechno pro rodinu, já celou dobu se chci jenom zalíbit, makám, abych se ti líbil, ty mě pořád jenom zhazuješ, pořád jsem u tebe jenom prostě nula, pořád jsem slaboch a ještě k tomu žádnej nímant nebude šahat na moji ženu. Miluju svoji ženu, miluju svoji rodinu a mám zálibu, mám sport, hokej, to je všechno. Nic jiného. Dobře, tak co je na tom špatně? Dobře. To prosím vás řekněte. Zkuste si promyslet, co je pro vás blbej. důležitější, jestli sport nebo rodina. Děkuji. Rodina, Nemám víc samozřejmě. otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte nějaké otázky? Posaďte se, máte nějaké otázky k navrhovatelce? Áno, samozrejme. Ano, děkuji. Môžem vás poprosiť, pani navrhovateľka, rada by som sa povenovala teraz takej podstatnej skutočnosti a to vášmu vzťahu ako takému, pretože ten hokej je naozaj len 1% z toho vášho rodinného života. Do momentu, kým sa začal môj mandant venovať hokeju, aké bolo vaše manželstvo? Malo niekedy nejaké krízy, nejaké ťažké momenty? Prekonali ste niečo? Podívejte, dokud nezačal hrát hokej, tak si myslím, že jsme byli normální rodina. Skutočne, vy tvrdíte o mojom mandantovi, že trpí stratou pamäte, ale mne sa zdá, že vy máte niečo s pamäťou. Predsa pred 4 rokmi ste mali vážnu manželskú krízu. Je to tak? No, to jsme sice měli, ale nevím, proč to tady musíme říkat, to za prvé, protože s manželem už jsme si to dávno že ste podali vyříkali. návrh na rozvod, vážená? A pokiaľ ste podali návrh na rozvod, tak sa asi budeme baviť o vašom vzťahu s mojím mandantom. To je základná otázka, ktorú musíme zodpovedať. Takže My čo sa ovšem stalo? řešíme situaci, která Ja som vám nastala nepoložila teď. otázku, môžete si na ňu počkať? To je základné pravidlo súdneho pojednávania. Takže moja otázka znie, prečo ste pred 4 rokmi mali manželskú krízu? Podívejte se, byla to krátká epizoda, bylo to o chemii, chybělo mě to, ano, ale jak už jsem zmiňovala, manžel tak žárlil a nenechal mě dýchat, že prostě to bylo neúnosné.
Takže aby sme to pomenovali pravým menom, vy ste proste boli neverná svojmu manželovi, našli ste si čas na milenca, vtedy sa o rodinu a o deti staral môj mandant. To vám vôbec neložila tá rodina zase až tak veľmi na srdci, ako to tu prezentujete, že? Podívejte se, Honza se sice o rodinu staral, ale já jsem rozhodně děti nezanedbávala. Já ne. Bez ohľadu na to ste vytvorili mimo manželský vzťah. Je úplne irelevantné, ako dlho tento vzťah trval. Vás, v každom prípade, ešte raz, pani navrhovateľka, ja som nedopovedala. V každom prípade, prepáčte, ale na to stačí naozaj veľmi jednoduchá logika a inteligencia. Keď budeme porovnávať, kto ohrozuje manželstvo viac, či vy vašou neverou, alebo môj mandant hokejom, tak tá odpoveď je, myslím si, celkom zrejmá. A prečo sa s vami vtedy nerozviedol? No na rozdiel od vás mu narodenie naozaj záleží aj na tých deťoch. Už vám niekedy došla táto súvislosť? Podívejte se, s mým manželem jsme si tady tuhle věc vyříkali. Nevím, proč to tady budeme zmiňovat. My jsme si odpustili navzájem a tím pádem je to pro nás vyřešená věc. No, nie celkom, pretože je dôležité povedať aj, kto bol vašim milencom. Takže vás poprosím o odpoveď na túto otázku. No tak byl to jeden prostě borec fitka, no. Presne tak, bol to váš fitness tréner. Strašně mi tím ublížila. Řekl jsem jí, že ji odpouštím, ale na něco takového nemůžete zapomenout, když někoho milujete. A dokonca ste boli tak nevkusná, pani navrhovateľka, že ste sústavne konfrontovali môjho mandanta s tým, aký je ten tréner úžasný, vyšportovaný, ako má kondíciu, ako sa vám páči, ako vás vzrušuje ako ženu. A čo bol prirodzený dôsledok toho? Že môj mandant začal športovať. Vy ste ho k tomu primeli. Práve tým, že ste akcentovali, aké je pre vás dôležité, aby mal muž koníček, aby sa venoval športu a dbal o svoj vzhľad. Podívejte se, tady jde o to, že ano, koníček mít, nemít, ale za jakou cenu? Za cenu, že přijdu o svou rodinu a že ji uvidím 4 hodiny týdně, to se mi zdá opravdu přehnané. Viete, neviem, či vám už niekedy niekto povedal, aký je rozdiel medzi kvantitou a kvalitou. Nie je dôležité, koľko času trávite so svojou rodinou, ale ako kvalitne ho trávite, to za prvé. Tak se přijďte podívat k nám domů, abyste to viděla. Jak fungujeme. Za druhé, myslím si, že toto posudzovali kolízni opatrovníci, takže je tu aj objektívny názor na tieto skutočnosti. A za druhé, ešte raz to zopakujem, môj mandant je dobrý človek. Na rozdiel od vás v živote nepodviedol, ani nepodvádza. Venuje sa deťom, nepije, nefajčí, nebije vás. Všetky peniaze, ktoré zarobí, delí medzi šport a rodinu. Vo veľmi spravodlivom pomere. A vy sa s ním idete rozvádzať? Viete, čo by iné ženy dali za to, keby mali doma takéhoto chlapa? Podívejte se, já nevím, jestli se musím ještě jednou opakovat, ale tady jde o to, že on veškerý peníze, který vydělá, 90% toho výdělku dá do hokeje. My opravdu nemáme z čeho žít. A tohle je už existenční věc. Takže já se nebudu bavit o tom, co bylo před 4 rokama. Já se budu bavit o tom, co je teď a tady, ano. Viete, a pokud za týden nebudu mít na rohlík, tak mě to opravdu zajímá, Honzo. Jaký rohlík? Si furt něco kupuješ. No, dobre, skúsme takto. Je za tým nejaký iný muž, alebo prejedol sa vám tento muž a chcete si proste vytvoriť nejaký iný vzťah, kým ste ako tak mladá a k svetu. Je to Dívejte tak? se, já nehledám žádného jiného chlapa. Já prostě bych jenom chtěla, aby ten Honza byl jako dřív. Aby jsme zase prostě byli normální rodina, Honzo. Normální rodina. Ale teď to všechno dělám jenom kvůli tobě. Teď jsem zjistil, že prostě se ti líbí jiný chlapy, to vidím, se otáčíš, vždycky se otáčela za chlapama, ale tak chtěl jsem být prostě lepší, hezčí. Viete, ja by som to povedala si takto. Možno môj mandant nie je Adonis a vzor nejakej fyzickej krásy, ale v každom prípade je to skvelý otec a zodpovedný partner. A to by ste si mali vážiť a nie sa s ním rozvádzať. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem. Děkuji. Posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Ladislava Prchlého. Dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem bratránec a hokejový kolega tady Honzy. Znáte se s navrhovatelkou? Ano, navrhovatelku jsem viděl několikrát, ale nemůžu říct, že bych jí znal. Při jakých příležitostech jste ji potkal? Chodila na zápasy se dívat, když jsme hráli s Honzou, a taky jsem občas zašel k ním domů. Teď se setkáváte už jenom s odpůrcem? Ano,
Ona Lídia už na zápasy moc nechodí. Vy znáte důvod, proč navrhovatelka přestala chodit na zápasy? Přestala chodit na zápasy, protože si myslím, že se jí to líbilo. Ale ona tvrdí, že se jí to nelíbí, protože tam hraje Honza. Paní právní zástupkyně odpůrce, je to váš svědek? Prosím, můžete začít s výslechem. Pán svedok, spomenuli ste, že ste chodili aj na návštevy do domácnosti účastníkov konania. Povedali ste to v minulom čase, takže čo to znamená? Už nechodíte? Nechodím, protože když jsem tam byl naposled, tak mi Lidia dala najevo, že pro ní nejsem dost dobrý. A akým spôsobom vám to dala najevo? Alebo prečo by ste nemali byť dosť dobrí? Říkala, že Honza má mnohem navíc, než se kamarádit. Ako s vami, hej? Ako se Čiže mnou. vás urážala, dá sa povedať. Ano, urážela mě. A povedala vám aj niečo v súvislosti, povedzme, teda s tým hokejom a mojim mandantom? Několikrát se mě snažila, abych Honzovi domluvil, aby na hokej už nechodil, že mi za to i zaplatí. Dost mě to urazilo. A prečo takto postupovala navrhovateľka? Prečo nepodporovala svojho manžela v záľube, ktorá je v podstate neškodná? Já nevím, ale mojí manželce říkala, že když Honza je na zápasech, tak je doma sama a že má potom nějaký debky a tak. A čiže egoizmus? Vadilo jej, že ona musí tráviť čas bezcielne, bez akéhokoľvek zmysluplného programu, zatiaľ čo môj mandant sa venuje športu, zoceluje si charakter, pevnú vôľu, podporuje svoje zdravie. Mám tomu rozumieť tak? Ano. Dobre, ďalej by ma zaujímalo, že či ste mali nejakú možnosť rozprávať sa, povedzme, s deťmi účastníkov konania, s maloletými, ktorí sú samozrejme tiež dôležití, lebo riešime aj čo s nimi po rozvode. Ano, s dětma jsem se stýkal a dost často jsou to super děti. A pri akých príležitostiach ste sa s nimi stretli? V létě jsme s nima jezdili na kole, v zimě na rybník, bruslit, do zoo a Honzo, to tak. snad nemyslíš vážně? Ty vzal moje děti s ním jezdit na brusle? No, proč ne? Co kdyby se jim něco stalo? Co by se jim asi mohlo stát, teď já jsem dobrý bruslář. Každý den se něco stane. Každý den. No kdy naposled, prosím tě, se něco stalo někomu na bruslích? Aký ste vypozorovali vzťah medzi deťmi a ich otcom? David má Honzu velice rád. A dievča, dcéra? Určitě taky. Čiže tam je všetko v poriadku z vášho pohľadu, keď to teda môžete nejakým spôsobom posúdiť? Dle mého názoru je všechno v pořádku, mají je velice rádi. Obě děti. Dobre, a čo vzťah môjho mandanta k jeho manželke? Ten by ste posúdili ako na základe toho, čo ste vypozorovali? Honzik má Lídii opravdu velmi, velmi rád. Dobre, ja sa spýtam jednu takú vec, možno to nie je až úplne celkom relevantná skutočnosť, ale predsa len šport, hokej, predpokladám, že tam chodia fanúšikovia, možno nejaké faninky. Je to tak? Má nejakých fanúšikov aj môj mandant? Ano, samozřejmě chodí faninky. Tuhle v Hradci se zrovna jedna dost na něj dívala. A byl jsem dokonce i u toho, když ho zvala na rande. Zvala na rande? No a čo to malo byť za rande? O čo sa tam malo jednať? Mali si len ísť dať nejaký pohárik, alebo to bol snad nejaký návrh? Byl to jenom takový návrh. Nicméně Honza si stál za svým a řekl, že svoji ženu miluje a klidně ji odmít. Čo je napríklad ďalší príklad toho, alebo ďalší dôkaz toho, že skutočne to myslí úprimne vo vzťahu k svojej manželke. Je to tak? Určitě ano. A toto byla ženská velice hezká. No tak to my samozrejme nevieme v tejto chvíli posúdiť, ale verím vám. Dobre, pán svedok, ale teda poďme k tomu, ako vy hodnotíte toto manželstvo. Ako ho vnímate vy, ako nezainteresovaný človek a takisto ma zaujíma váš názor na prípadný rozvod. Já si myslím, že Honzik je velice výborný táta. A kdyby se měl z Lídie rozvíct, že by děti měly být určitě u něj. Pretože ho majú radi, pretože sú naučené s ním tráviť voľný čas, pretože môj mandant, na rozdiel od pani navrhovateľky, sa im aktívne venuje. On s nimi nie len trávi čas, on im robí program, učí sa s nimi a je to plnohodnotný rodič. Z mojej strany je to všetko, ďakujem. Děkuji.
Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na svědka? A máme. Pane svědku, vy jste tady vyjádřil názor, že by děti měly být svěřené panu odpůrci. Na základě čeho si troufáte hodnotit, co je pro děti dobré a co pro ně není dobré? No tak to ví každý, pro děti je vždycky otec dobrý. To je zajímavý názor. Jak jste k tomu dospěl? Protože já si myslím, že je přirozené, když jsou děti s matkou. To je sice pravda, nicméně děti ho mají rádi. A kolikanásobný otec jste teda vy sám, že to takhle hodnotíte? Nejsem otec, ale to je jasný. Takže vy nejste otec, ale stejně budete tedy vyjadřovat názory na to, s kým by měly děti vyrůstat, ano? Ano. Ale vy sám jste žádné dítě nevychoval. Nevychoval. Dobře, taky trávíte 4 dny v týdnu na hokeji a 1 den na zápase, takže v podstatě 5 dnů v týdnu. Ne, to je moc. To by mi moje žena dala. No, takže Já jsem vy tak tam 2 dny. netrávíte tolik času. 2 takže- dny v týdnu trávím. 2 dny v týdnu. No ale to je trošičku nepoměr, protože vy nemáte děti, máte manželku a trávíte 2 dny v týdnu na hokeji. Odpůrce má 2 děti, má manželku, tráví tam 4 dny v týdnu plus sobotu na zápasech. Nezdá se vám, že to nějak jako nesedí? Je to proto, protože Honzik chce být nejlepší. Jasně. Proto trénuje i s ostatními týmy. Teď jsem to říkal, ne, že prostě když člověk nic není zadarmo, jak tak jako představte představte si, kolik budu vydělat peněz, až budu profík. Pánové, Jaký profík, proč se zase strapňuješ? vy jste se v tom nějak jako ztratili? Protože já vám teda nechci kazit ideály, ale vy už nikdy nebudete hrát profesionální ligu. Žádnou KHL, NHL ani nic podobného. Vy už jste na to prostě staří. Všichni Uvědomujete si to? Smějou. Já stojím nohama na zemi. No tak já v tom případě ale nevím, kde je problém. Odpůrce už nebude hokejem vydělávat miliony, on nenahradí Jágra v reprezentaci, on už prostě kariéru v hokeji neudělá. Ale jemu nejde přeci o peníze. A tak o co mu teda jde? Jde mu o to, aby byl prostě nejlepší. No on už nejlepší prostě nebude. Víte, Ale kolik nejlepší peněz dává třeba pro ní. Pro ní budete nejlepší, když s ní budete trávit čas a nebudete 5 dnů v týdnu na hokej. Víte, kolik peněz dává do hokeje měsíčně? Ale když jsem byl doma, tak se jí to nelíbilo, tak se koukala na jiný, na sportovce, tak jsem chtěl být sportovec, aby prostě se koukala na mě. Na to měla čas se po někom dívat. Ale Teď jsou na všechno sama. Jsme se o tom bavili. Na všechno. Vy jste někdy viděl něco, co koupil na stadion například nebo podobně? Ano, občas koupí nějaký hokejky, taky platí za pronájem plochy. A nejenom to. Dává i klukům, když třeba nemají. Co to nemyslíš vážně, tak my nemáme na rohlíka, ty si rozdáváš Ale tady na všude jaký možně rohlík, tak to peníze. nepřeháněj, prosím tě, podívej se na to, jak si žiješ. Já myslím, Je že to tohle taková dobrá to duše. vidím. Uklidněte se všichni. Nemluvte všichni přes sebe, prosím. Já myslím, paní soudkyně, že tohle je jasná ukázka priorit, jaké priority jsou pro odpůrce, že prostě radši dá peníze na hokej, než by dal do domácnosti. Děkuji, nemám víc otázek. Ale Honza je dobrý kluk. On by dal opravdu úplně všechno. A pak je rodina pro něj to nejdůležitější. Děkujeme, pane svědku, můžete se posadit. Soud předvolává druhého svědka Alenu Švihranovou. Dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem matka Lidky a Honzova tchýně. Se zatím jsem měla dobrý vztah a ani teď nemůžu říct, že bych ho nějak nesnášela. Jde mi o dobro dcery a vnoučat a myslím si, že to jeho vyvádění by mělo skončit. Jaký je váš názor na jejich manželství? Já jsem v každém případě pro zachování manželství a myslím si, že kdyby to Honza nechal, tak by to všechno mohlo dobře skončit, protože Lidka se trápí. Můžete upřesnit váš názor na situaci, na momentální situaci v jejich manželství? Vy jste řekla, že vaše dcera se trápí. Ano, protože já si myslím, že on ji trápí naschvál. Ale netrápím naschvál. Já si myslím, že kvůli té nevěře, že ji schválně týrá a ona je z toho nešťastná, přitom já vím, že ho hokej nikdy předtím nezajímal. Paní právní zástupkyně navrhovatelky,
Nechala jste předvolat svědka, prosím, začněte s výslechem. Paní svědkyně, mě zaujalo, jak jste řekla, že si myslíte, že to pan odpůrce dělá na schvál. Proč si to myslíte? No kvůli té nevěře, že to dělá na schvál. A přitom já vím, že on sportovat nikdy moc neuměl. No takže si myslíte, že tady vlastně nejde o ten hokej? No, protože já ho znám jako děcko, on nikdy na sport moc nebyl, on chodil dokonce s Lidkou do třídy na základce, kde já jsem učila tělocvik a já jsem mu pořád říkala, radši se uč, to ti nikdy nepůjde, protože on jako sport on je na to úplně levej. Ale hokej mi sedl. Vy bydlíte kousek od navrhovatelky, takže to znamená, že jste spolu v denním kontaktu. Ano, ano. Já jsem moc ráda, že oni bydlí blízko, protože já jsem vdova, tak mám radost, že za nima můžu přijít a pomáhám jim pořád, i když v poslední době to Honzovi docela vadí, protože já mu vždycky řeknu, co si o něm myslím. O tom jeho blbnutí s hokejem. A jak vnímáte tuhle manželskou krizi vy? Co si myslíte, s kým by měly být děti? S kým by měly být děti? Protože víte, jak ten vztah funguje, jak fungují rodiče, kolik s nima tráví času. Já si myslím, že rodina by měla být pohromadě. Ona se teda o rodinu určitě umí postarat, protože já jí taky pomáhám a ona je strašně šikovná Lidka. Všechno. Stará se vlastně ty 2 roky pořád o ty děcka vesměs ona. A já jí pomáhám, aby se nikomu nic nestalo, aby je tady tenhle pořád nedával do nějakých nebezpečí, protože Lidka má panickou hrůzu z toho, že by se někomu mohlo něco stát, něco vážného v rodině. Takže si myslíte, že by se zvládla postarat o děti a s odpůrcem by jim hrozilo nebezpečí? Ale teď naše děti nejsou žádný retardi, tak to je normální sport přece. Je potřeba s nima chodit na vzduch. Jediný, kdo je tady retardovaný, seš ty. Ne, já si myslím, že by úplně stačilo, kdyby prostě omezil to už je fakt moc tady v tom rozsahu, kdyby se trošku snažil, věnoval se rodině. Dobře, děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Právní zástupkyně odpůrce, máte na svědka nějaké otázky? Áno. Prosím. Pani svedkynia, mňa celkom zaujala jedna časť vašej výpovede, kde ste uviedli, ja vás zacitujem, Lidka má panickou hrúzu, že se niekto zraní. Môžete mi to vysvetliť? No, on přece každý, když někoho miluje, tak má strach, aby se jeho milované bytosti něco nestalo. A hlavně Lidka má k tomu ještě jeden důvod. No a to ma práve zaujíma, pani svedkynia, lebo je rozdiel medzi strachom a panickým strachom. Ano, protože my jsme v rodině, její bratr, můj syn měl měl nehodu na motorce a smrtelnou. To sem vůbec nepatří. Já jenom chci říct, že jsi prostě úplně normální ženská, že nejsi nějaká koza, která prostě jenom tak ze srandy zakazuje mu hokej. Teď ona má o něho strach, že třeba puk mu vystřelí oko, nebo že se mu prostě může něco stát. Pani svedkynia, vy tým chcete povedať, že tá podstata toho, prečo sa navrhovateľka nevie stotožniť so záľubou môjho mandanta, nie je to, že by mala nejaký odpor k tomu športu, ale že niekde v podvedomí má strach, že príde o svojho manžela? Určitě. Od té doby pořád. Jako proto i o ty děcka, ona je nechce nikam pouštět, tak my vždycky jsme opatrní a ty jsi prostě blázen, ty jsi nadšenec ale a ty děcka jsou... Lidu, že máš o mě strach, kdy to úplně mění situaci. Já jsem nevěděl, že já jsem to dělal proto, abych se ti líbil. A kdybych věděl, že to dělá, že mi to zakazuješ, protože máš o mě strach, tak to znamená, že mě máš ráda. Honza o bratrovi samozřejmě věděl a ani on, ani já jsme si neuvědomili, že ta autonehoda změnila naše životy a že já budu mít takovou starost o Honzu. To jsme netušili oba dva. Pani svedkynia, je to samozrejme trošku... Tá situácia sa teraz samozrejme trochu inak vypolarizovala, ale spýtam sa takto. Keby môj mandant čiastočne obmedzil túto svoju športovú vášeň, myslíte si, že by to nejakým spôsobom zlepšilo kvalitu toho manželstva a manželstvo by malo šancu na záchranu? No určitě, teď Honza není špatný chlap. On prostě jenom, kdyby se trochu snažili, ty by se zase věnoval rodině a to by všechno mohlo fungovat. Teď Lidka má taky máslo na hlavě kvůli té nevěře. Mami, prosím tě, už to sem netahej. No co, tak teď prostě ho máš... Skúsme zostať konzekventní v jednej veci.
Vlastne nikto nechce, aby ste sa rozviedli. Ak tomu správne rozumiem. Tu ide len o to, aby ste začali spolu normálne komunikovať a vyjasnili si, prečo jeden nechce ten šport podporovať a prečo druhému na tom záleží. Ale rodina má šancu na záchranu a pre mňa je to to najpodstatnejšie, čo svedkyňa uviedla. Ďakujem, z mojej strany je to všetko. Paní navrhovatelko, postavte se. Přehodnotila jste nějak váš postoj k manželovi a k návrhu? Víte, paní soudkyně, mě jenom mrzí to, že to muselo to dojít tak daleko, že jsme museli přijít sem před soud a řešit to tady před váma takhle trapně. Že jsme prostě to nezvládli doma sami jako dva dospělí lidi si vyříkat. Já jsem to netušil, že... Tady u toho musí být moře svědků a že jsme prostě jako dva dospělí lidi selhali. Můžete si sednout. Vy už nemáte žádné otázky na svědkyni, vy taky. Můžete se posadit. Soud má k dispozici zprávu kolizní opatrovnice, která byla pověřena šetřením tohoto případu. Ze zprávy soud vyjímá. Opatrovnice šetřením zjistila, že nezletilé děti jsou stejně fixované na matku i na otce a zdá se, že rozvod manželství jejich rodičů by dětem neprospěl. Pokud by však k rozvodu došlo, kolizní opatrovnice doporučuje svěřit děti s ohledem na jejich věk do péče navrhovatelky. Jsou nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Nie. Ne, nejsou. Soud považuje dokazování za ukončené. Přítomní, povstaňte. Jak rozhodne soudkyně Barbara dnes? Dozvíte se už za chvíli. Nepřepínejte. Soud ve jménu České republiky vyhlašuje rozsudek. Ve věci navrhovatelky Lidie Kozové a odpůrce Jana Kozy o rozvodu manželství soud návrh na rozvod zamítá. Soud přihlédl ke zprávě kolizní opatrovnice a rovněž má za to, že v manželství účastníků jednání nejsou takové problémy, které by jim bránily možnosti pokusit se obnovit manželské svazky. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu soudních nákladů. Soud skončil, můžete odejít. Jan Koza po celou tu dobu potřeboval slyšet, že ho má jeho manželka ráda a bojí se o něho a záleží jí na něm. Škoda, že museli kvůli tomu přijít až k soudu, který jejich manželství téměř rozvedl. Po soudním jednání byl Jan jako vyměněný. I když mu záliba v hokeji zůstala, na tréninky do Hradce jezdil čím dál tím míň, aby se mohl věnovat své manželce a 2 dětem. Momentálně čeká se svou Lidií 3. dítě a žertem říká, že to bude velký hokejista, který to jednou dotáhne až do NHL. Tragédii připomene přímo před ní neokázalý památník.